Dámy a pánové, vzhledem k mojí zdravotní situaci jsem se rozhodl, že dnešní videjko bude trošku v jiném outfitu, než jste zvyklí. Každopádně můžete si pořizovat merch, naše kuzy budou bohužel dostupné až v lednu, jelikož se to absolutně rozbili teďka o Vánocích, takže bohužel pro ty, co to z vás nestihli, tak budete muset počkat až do ledna, ale i tak strašně moc děkuji za podporu, vy můžete dát like a já si myslím, že byste tady mohli dát aspoň 3000 lajků, takže teďka hnedka sdílej videjko, běž dolů pod to videjko, dej tam ten like, napiš komentář, jestli chceš další díl tady té série, že bychom to zase mohli trošičku obnovit tady tuhle sérii, napište taky dolů do komentářů, jaký byste třeba chtěli další videjka, který vám chybí na tomhle kanále. Já nebudu nějak zdržovat, strašně moc děkuji všem členům, kteří mě stále podporují, ačkoliv ta aktivita teďka stojí dost za hov. Takže i tak vám moc děkuji, že máte trpělivost a že mi takhle podporujete, ale nebojte, protože to zase rozjedem. To je všechno pro úvod, užijte si videjko. Tak jo, jsme takhle ve hře, já jsem ještě Book 2 nehrál, takže já vám už jenom doufat, že to bude něco podobného jako minule. Já to nebudu nějak zdržovat a jdeme na teda Book 2. OK, jinak můj merch. Bude se teda doskladňovat nejspíš ta nová kolekce, ačkoliv jsme se teda zahlasovali tu novější. Bohužel se to jinak nedalo udělat, ale určitě berte na vědomí, že jakmile se zkrátka doprodá zase ta nová kolekce, takže tak se doplní ta stará. Takže tak, aby to bylo na střečku. No a já teďka nechápu, kam jsem se to já spavnul. Já jsem se spavnul logicky na nějakou mapu, která mi dost připomíná jakože trošku stavbou metro. Ale to bude asi nějaký sklad. A tady jsem viděl, že je tady oranžová, takže musíme najít oranžový klíč, jenomže já se tady absolutně nevyznám. Počkej, tady ten typeček tam běží. A kam já tady můžu jít? Já můžu jít tady. OK, takže tady se můžu takhle. OK, tak to bylo hodně natěsno. Takže tady se pomocí toho můžeme dostat někam semka. To je pro mě, myslím si, že dobře, zavře mu překsichtem, ať mě případně ztratí, to by bylo taky fajn. Tady potřebujeme, hej, to je strašně velká mapa, to je strašně obrovský. Tady ty zvuky jsou tak strašně na houby udělaný, že jako člověk neví, kde je ten Piggy. No, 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 no. Ahoj, sorry, že vám ho takhle přivedu. Ježiš, já jsem se takhle, že je tu další Piggy, doufám, že to tak kvůli mě nezabije. Ups, je. Ne, kámo, ne. Ne. Oh, jak jsem to udělal? Jak jsem to, OK, tak tím pádem máme aspoň teďka ten. Tudle nudle. Takže počkej, máme blue klíč, jenomže já absolutně nevím, kde je blue klíč. Ten bude někde dole, jelikož nahoře jsem to prošel celý a nikde tam nebyl. Hele, o, už tady asi to jenom už asi čák, ty krásu, my tady děláme úplně nic tady děláme. A tady je dynamit, nebo tady je šroubován. Tak já možná asi vezmu radši šroubovák. Víme kde, když tak ten krém, hele počkej, je, takže šroubovák potřebujeme na co, tady potřebujeme šroubovák. Tak jo, to by bylo šroubovák, jsme využili. A teďka musíme nějakou kartu, jako graficky to je určitě vylepšený, bych řekl. Nevím, jestli ještě teda budeme potřebovat ten šroubovák, nicméně teďka asi ne. Co to je to, jako tohle? O, mám něco. Tak to by asi ten klíč od zdola, ne? Tak tím pádem já jdu tam. Ukaž, funguje to? Ne, nefunguje, tak čo to je? Reklamní přestávka! Tum, turudum, turum, tum, tum, turum. Počkat, cože? Ty ještě neznáš Kladoupa from Boosteroid? Dej mi chvilku, abych ti to vysvětlil. Stalo se mně, když jsi říkal a nadával na svůj počítač, jaká to je brambora, která sotva funguje, a měl si kvůli ní tak obrovský vztek, že si ho chtěl roztřískat na bramborový salát, protože jsi měl tak velký lagy, že se to nedalo hrát, anebo třeba nemáš vůbec počítač? Je tvá odpověď ano. Tím pádem je platforma Boosteroid právě pro tebe. Možná se ptáš, jak to funguje, kolik to stojí a co vlastně pro to musíš udělat. No to ti z radosti o taky odpovím. Vlastně skoro nic. Stačí si pořídit měsíční nebo jiné předplatné na jejich stránkách boosteroid.com za skvělou cenu, kterou jinde neseženeš, a oni ti naopak dají přístup ke svým super rychlým serverům a k více jak 200 hrám, které si můžeš zahrát, tudíž si užiješ staré, ale i novější a náročnější tituly, o kterých jsi předtím mohl nechat jenom zdát. Tomu všem potřebuješ rychlejší internet a pokud nemáš ani to, tak nestrácej naději. Nově má Boosteroid totiž servery i v Česku a na Slovensku.
tudíž nakladou takové nároky na rychlost internetu a hry jsou mnohem kvalitnější. Hrát můžeš dokonce i na svém mobilním zařízení pomocí ovladače. Ano, slyšíš správně, můžeš hrát hry na počítač i na svém mobilním telefonu. To je co? Pokud tě toto zaujalo a uvažuješ nad tím, tak by na tím moc dlouho nedumal. Výhodné ceny totiž nebudou trvat věčnost. Odkaz na samotný boosterový máš hnedka jako dole první odkaz v popisku, tak se určitě mrkni a stane se součástí revoluce ještě dnes. Taková příležitost se ti totiž nenaskytne jen tak každý den. To se prostě nedá, dámy a pánové, tohle to jsem fakt neměl šanci udělat. Tak schválně, tady dokonce nějaký příběh, tak konečně budeme znát. Oh, detektiv, you better be right about her being here. Tak jo, detektive, jako radši mějte pravdu, proč tady vlastně je. Že jeho vyšetřování Osanka vedlo, takže já jsem nějaký detektiv asi. Pojďme ji rychle zatknout nejspíš, takže my někoho zatýkáme, jestli to chápu správně. Nůžky, tady potřebuje nůž, tady je tolik nových objektů, ty kráso. Určitě mi lidi pište nějaký rady do komentářů, protože já si myslím, že budu hodně potřebovat. A my hrajeme Infection vlastně, takže na to fakt pohodně velký bacha. On jde po mně? Nejde po mně? Já nevím vůbec. Jo, to by tady to můžu, už jsem se lekl, že jsem slepý uličce, takže máme fialový klíč, stejně od trezoru, předpokládám klasicky, nepotřebujeme dynamit, co to je? Tak to dost nechápu, tady potřebujeme asi zadat nějaký kód, tam snad se mi teďka nezmátl tím, co jsem tam napsal. A tady je zelený klíč, výborně, takže já beru, jo, ok, tady to bylo tady od tohle, takže já beru, zase, tady je další baterka. Dva, ok, takže víme, že tam máme asi naklikat dva a ono se to otevře, jenomže já už asi nevím, kde to bylo někde tady. Já tady zavřu za sebou, tady taky, pořád jde po mně padoušisko a tady to stačí akorát dát míň. A už se to mělo otevřít, ne, tak ne, tak mě veď, ale tady bude někde to, nezapomeň na to, jo, hlavně, tady opatrně, tady se někde může potulovat Piggy. Víš vůbec, kam to máš dávat? Nebo jako za tebou chodím jen tak? Já tady fakt dělám úplně nic, aby si musel úplně trat hlavu. Hele, tady jsme ještě nebyli, takže to bylo někde na 100% tady. Tady to někde určitě dám. Auto? Cože? Nic, mi tady nějaký koště. Proč tam furt jezdí to auto, co ti je? Protože tady jsme ještě nebyli, že? Takže ano, by to potenciálně mohlo být. Já třeba bez někam máme fakt ty baterky dát, jakože fakt bez strandy absolutně nemám šajna. Ale tady je aj zelený klíč, tady je oranžový klíč, jenomže já si myslím, že tady tohle už jsou jakože použitý věci. Takže mi to bude úplně k ničemu, ale ta baterka bílej klíč. Hej a dost, já jsem zase sám nebo... Mě by zajímalo, hele jo počkej. 8, 2, 8. On se dá Infection vlastně, ježiš, jen to ne. Takže 2.8, to jsme dali už správně, takže jo takhle, takže my skládáme kód, to je dost dobrý, to se mi líbí, to je to mechanika jako. To bez pochyby, jo, počkej, já už jsem jako jenom sám. No tak to tady to už asi moc jako nezmůžu, ne, bych řekl. Oni úplně popklíčili, ale naštěstí jsou idioti. No, já absolutně nevím, co mám teď dělat. Já tady musím nějak... furt mi jako míjet nějaké důležité věci. Ty potřebuješ baterku. Aha, jo, takže on, baterka je čistě pro tohle. Policajta, no, aby mě ochránil. No, tak aspoň nějakou věc uděláme tady za tuhle hru. Tady máš baterku. Ježiš, já jsem se lekl. Aby tak jako jedna Piggy minus na 20 sekund a tam vidím další netka. Oh, červený klíč. Ok, takže počkej, že bychom to nakonec vyhráli. Ne, tady je Piggy, takže tu obejdem. Tady si otevřeme, ne. Tady si otevřeme. Tak jo, co tady jako? Ne. Oh. Takže ten mob, který teďka nahoře, dobře, už se chytám. Jenomže teďka už všichni Piggy už ví, kde jsem. Tady si vezmeme ten mob. Oh, on tady není, jo. Ono nějaký idiot přemejstí, ono, ježiš, pane bože, to ne. Nějaká baterka by tady nebyla. Baterka! Nice, výborně. Dej. Tak jo. Chceš kaputos. Tím pádem máme o jednoho míň a máme 20 sekund, abychom to tady prozkoumali. Ale nemáme tady nic, žádný mob, který
potřebujem. Pane bože, ten mob tam byl a já vím, který aj to sebral jako hráč, ale bohužel. A tady je šroubová, tak to asi taky můžu jako vzít, ale já v momentální chvíli já fakt jako bych v momentální chvíli ocenil spíš mob než šroubovák, jo? Game over, tady ten mob jsem potřeboval, já nevím, kam mob dali a podle mě bych už pak byl jako naprosto v pohodě. Takže vy můžete dát like za moji snahu a můžete mi určitě do komentářů psát nějaké rady, já si vezmu srdíčku a určitě aplikuju, případně v dalším díle zatřičte lajku, vy sdílete videjko, pořadujte merch, dokud ještě je, a nebo případně až v lednu. No a může si pořizovat samozřejmě i členství, abyste mě podpořili, dejte odběr a u dalšího videjka zase.